Nejhezčí BMW vůbec? Za mě rozhodně M1. To, co je podle tebe nejhezčí BMW, napiš do komentu. Ale teď, teď zpátky k té ultimátní M1. M1 vznikla jenom proto, že se BMW potřebovalo homologovat do závodu FIA Group 5, který požadoval po každém autě, aby vzniklo 400 civilních kusů. M1 v letech 1979 až 1980 soutěžila vlastně jenom v jedné soutěži. BMW M1 Pro Car Championship, která byla doprovodným programem Formule 1 a jezdili tam jenom M1. M1 měla laminátovou karoserii, která byla navrhnutá v Itálii, kde byla vyrobena, ale montovala se dohromady až v Německu a to samozřejmě ručně. M1 poháněla řadová 3,5 litrová atmosféra s výkonem 277 koní. Existoval ale paket, který výkon dokázal vytáhnout až na 350 KM. Auto vážilo 1300 kg a z nuly na 100 se dostala za 5,6 sekundy, což na dnešní měřítka není moc rychlý. Jenže na tehdejší dobu to byla raketa. Silniční verze má diferák s omezenou svorností a taky elektrický okýnka a třeba i klimatizace, což by jsem u závodního auta upřímně nečekal. V roce 2017 se dala koupit za příjemných 17 milionů.